Ahoj, zdravím vás od Zálesí, to je tam někde za mnou na kopci. Dneska jsem říkal, že fakt na ten Nordic Walking nepůjdu. Jenomže, jak mám na Facebooku tu galerii obrázků, která se jmenuje Geocaching, vysílačky a jiné vylomeniny, do kterých patří teda i Nordic Walking, no, tak dneska to proběhlo asi tak, že v 11.51 schválil Rico Reviewer kešku. 11.53 mi cinkla SMS v mobilu, tak si říkám, nikam nejedu. Není hezky, je to 14 km vzdušnou čarou, doví, jak to bude daleko opravdu. Takže jsem chvilku zápasil, no pak přišly na řadu vysílačky. Zaklíčoval jsem na naší domácí frekvenci, sdílený frekvenci na sdíláku. Neřeknu vám na kterým, schválně, to je jedno. Prostě na sdíláku UHF. A povolal jsem svoji geoženu do akce. Ta souhlasila, takže jsem se zbalil, vyrazil na svoje domácí souřadnice. To je zase pojem z vysílaček, já to dneska melu všechno dohromady, co? Tam už čekala moje žena s mýma Nordic Walkingovýma holema a taky s převlečením do terénu, aspoň částečným. No a už jsme to valili na souřadnice keše, která k vysílačkám Nordic Walkingu a geocachingu doplňuje ještě rok. Protože tahle ta keška je věnovaná skupině The Cure, kterou asi znáte, je to takový trošku alternativní rok. Úplně to není asi šálek mojí kávy, nevím. To jsem rozebírat nechtěl. Proč jsme vyrazili? Protože už strašně dlouho jsme neskusili udělat FTF, neboli First to Find, čili být první u nové keše. Říkal jsem si, že pravděpodobně někdo z Benešova, a měl jsem takovou myšlenku, kdo by to mohl být, vyrazí dřív než já budu jenom doufat, že tam budeme stejně, což se nepodařilo, ale to vůbec nevadí, dneska je tady fakt krásně, vidíte tu přírodu za mnou, tady jsou fakt nádherný lesy mezi Vlkovem a Zálesím, ano, moje žena se usmívá, to znamená, že to zřejmě bude aspoň částečně pravda, viď? Jo, potvrzeno, jak říkají radioamatéři Roger. Dobrý, nebo copy that. Takže vás ještě jednou chci pozdravit tady z prostoru mezi Zálesím a Vlkovem u Divišova. Zažili jsme tady i trochu sněžení za tu chvilku. Byl to parádní kombinovaný zážitek, takže vzhůru do víru velkoměsta, myslím samozřejmě vaším. A pro vás, kdo vysíláte, vysílejte. Pro vás, kdo chodíte, ať už s holema nebo bez holí, ať už tomu říkáte Nordic Walking nebo jakkoliv jinak, severská chůze nebo prostě jenom chůze, choďte ven, fakt to stojí za to, kor v téhletý bláznivý době, je to super. No a samozřejmě kačeři, lovte a zakládejte kešky. Protože si myslím, že je celý rok před náma a že ještě nějaký to FTFko po dlouhý době určitě zase zkusím. A samozřejmě, když už to bylo The Cure, takže pro vás, rockeři, bohužel asi letos nějaký koncerty a festiáky moc nebudou, no. Snad to ještě přežijem. Mějte se fajn, buďte tady pozitivní, a na případných testech zásadně jedině negativní. Ahoj. Tomáš Vlašim, pro ty, kdo vysílají, Sichteria, pro ty, kdo dělají geocaching, ale vy ostatní víte, kdo vysílá. Nakonec asi to bude taky na facebookovém profilu. Tohle, co jsem tady napovídal cestou zpátky. Tak jo, čau.